Většina z nás si přeje štěstí, krásný život, velkou lásku, nebo alespoň život bez bolestí a trápení. Čekáme na zázrak a on nepřichází. Modlíme se a nejsme vyslyšeni. Vynakládáme úsilí a výsledek téměř žádný. Snažíme se změnit druhé, aby byly lepší, a slýcháme, jak jsme nesnesitelní. Věnujeme se duchovní práci sami na sobě. A osud se nám zhoršuje. V tu chvíli můžeme zaslechnout volání duše. Toto volání slyší jen ti, kteří jsou opravdoví, ti, kteří nezahořknou a nestratí naději. Volání duše je příliš jemné na to, aby bylo slyšet ušima. Je to vlastně jen takový stav. Stav, kdy člověk už nechce být někým nebo něčím. Chce být obyčejným člověkem. Žít obyčejný, hluboký život, v němž si sám rozhoduje, čím se bude či nebude trápit, jak dlouho a kdy se bude radovat. Je to stav, kdy člověk vidí a slyší to, co jiní nevidí a neslyší. A není to nadpřirozená schopnost, která to umožňuje. Jen jsme poslechli volání duše a zvolnili svůj běh životem nebo ho téměř zastavili. Když jedeme autem velkou rychlostí, Vidíme jen silnici. Zpomalíme-li, vnímáme mnoho detailů. A tak je to i v životě člověka. Žijeme-li život povrchně, je pro nás moře jen masou vody. Pokud ale žijeme život v jeho hloubce, pak moře jsou miliardy kapek, kde ani jedna není stejná jako druhá. Volání duše, zamyšlení nad životem a skrytý návod, jak z masy vody udělat miliardy radostných nádherných kapek? Duchovní cesta tedy znamená cestu někam do nitra, odklon pozornosti od vnějších věcí k vnitřním. Ale vnitřní věci to stále nejsou knížky, není to uctívání nikoho nebo něčeho, není to sezení někde v ústraní. Je to jakýsi akt, akt ochoty jít svou vlastní duchovní cestou. Jaké další atributy musí mít člověk, který chce jít duchovní cestou? Kromě rozumu a soudnosti je potřeba i tichost. Tichost, která je možná jednou z nejpodstatnějších věcí na této cestě. Proč tichost? Obracíme-li se do nitra, obracíme se k něčemu, co se obyčejnými smysly nedá zachytit. Tady je potřeba něco víc než našich pět smyslů, a v tu chvíli, pokud chceme použít řekněme šestý smysl, který se rovná pozornosti, musíme být tiší. Pokud nebudeme tiší, nikdy v sobě nevypěstujeme pozornost. Nikdy nebude tak velká a silná, abychom prohlédli do svého nitra přes vrstvy myšlenek, emocí, pocitů, přes naši mysl. Čili tichost je další cností nebo důležitou součástí člověka? Který by chtěl jít duchovní cestou. Jestliže člověk hodně čte a hodně mluví, není tichý, a i kdyby přečetl všechny svaté knihy světa, pokud nebude mít v sobě tichost, bude stále na povrchu. Tichost je podstatná a pro člověka důležitá. Dalším záchytným bodem, jenž nám ukáže, který člověk by měl jít po duchovní cestě, je nelpění. Nelpění rovná se spokojenost. Spokojenost s tím, co mám, s tím, kde jsem. Spokojenost se vším, co se mě týká. Protože pokud nejsem spokojen, lpím na nějakém přání, na nějaké touze po něčem nebo po někom, v tu chvíli se vzdaluji jakékoliv duchovní cestě. Na druhé straně si ale někdo může říct, když nebudu lpět, když budu spokojen s tím, co mám, s tím, kde jsem, bude mě vůbec nějaká duchovní cesta zajímat? Není na začátku duchovní cesty touha po poznání? Ano, někde ten impuls, ta touha po poznání nebo povědění pochopitelně je. A tato jediná touha by nám ze všech tužeb také měla zbýt. Je to takový magnet uvnitř duchovního srdce, který člověka táhne bez myšlenek a bez emocí, táhne ho do nitra k sobě, do hloubky, k poznání. Tak k čemu vlastně vstupujeme na duchovní cestu? Zase se vrátíme na začátek, kdy si člověk uvědomuje nebo si má uvědomit, co vlastně chce na duchovní cestě a také kdo je a co ho oživuje. Co je člověk? Je tělem? Pokud by byl tělem a chyběla by mu jedna ruka, stačil by prst. V podstatě by stačilo ustřihnout si nehet, už by nás někde kousek chyběl a muselo by se to odrazit také na naší mysli. Ale naše mysl je stále plná, i když člověku chybí nehet, ruka, noha. Tudíž nejsme tělem. Nejsme ani pocitem, emocí, neboť pocity odcházejí a přicházejí. A tak, kdybychom byli pocitem, jeho odchodem by se ztrácelo naše vědomí, ale ono zůstává. Přetrvává přes všechny pocity a emoce, ať jsou kladné nebo záporné. A tak můžeme logicky odvodit, že nejsme ani tím pocitem, ani emocí. Jsme tedy myslí, která toto vše zaznamenává a rozebírá? Kdybychom byli myslí, každý večer bychom umírali a každé ráno bychom se znovu rodili. A kdybychom se každé ráno rodili, museli bychom být jiní. Neboť mysl zraje, mysl se mění. Přijímá jiné názory, ujasňuje si svůj život, svůj osud. A tak, jak se mění mysl, musela by se měnit i naše podstata, naše vědomí. Ale my pořád víme, že jsme byli malí, že jsme dnes dospělí a že jednou také zestárneme. A v každém tom období jsme to pořád my. I když naše mysl je o něco obohacena nebo také něco ztrácí. Něco přebytečného sama ze sebe. To, co uzná za vhodné. To, co už dávno překonala. A tak nejsme ani myslí. Čím tedy jsme? Mezi tím vším, co tady říkám, existuje jakási nit. Ta nit je vlastně klíč a nazývá se pozornost. Bez pozornosti bychom nevěděli nic. Pokud bychom neměli pozornost, nezaměříme svou mysl ani na jeden bod, nechytíme se ani jediné myšlenky. To vše děláme díky pozornosti, kterou má člověk ve své přirozenosti a nejen každý člověk. A tak je tady předmět pozorování, ať už je to člověk, strom nebo myšlenka. Je tady také proces pozorování, skutečně něco pozorujeme. A je tady také pozorovatel, který si toto vše uvědomuje. A ten, protože mysl je nestálá, skáče z myšlenky na myšlenku a proměňuje se. Ten pozorovatel je zamyslí a je to vědomí. Vědomí je čisté, oddělené od mysli, myšlenek a pocitů. Toto vědomí můžeme nazývat duchem, protože vědomí nemá jméno. Ono pouze je a je si vědomo všeho, co se děje. Nic víc a také nic míň. V tom je také na konci duchovní cesty poznání nebo vědění. A je milná představa člověka, který si myslí, že pokud půjde duchovní cestou, přijde k nějakému poznání nebo vědění, že bude muset vědět úplně všechno. Že jeho mysl bude obsahovat znalosti a moudrosti celého vesmíru. Takovéto vědění žádná mysl neobsáhne a také žádná duchovní cesta mu takovouto moudrost nepřinese. Vědomí si je vědomo všeho, co se děje. To je základ a to je také vše, co můžeme získat. Nic víc a nic míň.